Varus je jedním z prastarých Dárkinů. Býval celkem šílený ještě předtím, než se vůbec stal Dárkinem. A na konci velké dárkinské války upadl do zajetí. Ovšem po několika staletích se mu podařilo uprchnout v těle, které si sestavil ze 2 ajonských lovců. V tomto videu si vysvětlíme dopodrobna úplně celý jeho příběh a samozřejmě ještě úplně všechny informace okolo něj, včetně jeho nových hlášek. Možná jste si všimli, že poslední dobou jsme v podstatě zdvojnásobili, ne-li strojnásobili délku našich videí. Je to tím, že ve videích chceme obsáhnout úplně vše o daném tématu nebo šampionovi. A věřte, že tvorba třeba těch 40-minutových videí může být celkem bolest. Takže nás neváhejte jakkoliv podpořit, čímž myslím like, komentář a ten nejspolehlivější zvoneček, který ti ukáže každý naše video hned po vydání. Najdeš ho přímo tady. Teď už ale pojďme na příběh Varuse. Nehledě na to, čím se později stal, býval Varus kdysi zářným příkladem věrnosti a ctnosti. Jakožto zdatný lučištník starověké šurimské říše byl ustanoven chrámovým strážcem ve východních státech a tato služba pro něj byla ze všeho nejdůležitější. Během těch nejranějších fází války s Ikácií byla napadena Varusova domovina, přestože od toho prokletého místa byla daleko. Zatímco ostatní strážci opouštěli svou pozici, aby se přidali k obraně odlehlých vesnic, on sám zůstal a s každým vypuštěným šípem úzkostlivě křičel. Rozhodl se totiž, že dostojí svým přísahám, než aby se vrátil domů a chránil svou rodinu. Vyslanci z armády vyzdvižených ho našli, jak klečí a rozvážně medituje mezi mrtvolami svých nepřátel. Říkalo se, že jeho chladný pohled znepokojoval dokonce i samotné boží válečníky. A přesto, jakožto uznání za jeho šlechetnou oběť, nabídli Varusovi místo ve svých řadách. Coby jeden ze slavných vyzdvižených se nechal naprosto pohltit svou touhou po pomstě proti Ikácícům a hrůzám z prázdnoty, které vypustili. Je pravděpodobné, že Varus ani zcela nechápal, že Šurima nakonec v této válce vyhrála. Natolik byla jeho mysl nyní zvrácená. Ani že císařství o několik století později padlo. Jedna krutost střídala druhou, až se mu slily, takže z něj zůstal odtažitý bezcitný zabiják, kterého jeho zvrhlí bratři nesčetněkrát přetvořili a poslali do bitvy. Jejich jméno začalo po celém známém světě vyvolávat strach. Dárkinové válčili mezi sebou a ničili každého, kdo se jim postavil. Svým křišťálovým lukem Varus zabíjel nepřátelské velitele a šampiony, aby Dárkinové mohli porážet celé smrtelné armády s ještě větší lehkostí. Nakonec Varuse zatlačila do kouta skupina vastajských měsíčních stopařů a lidských mágů ve službách valorantské válečné královny ve zlaté zbroji. Uvěznili jej v jeho luku a nechali jej kvílet v bezmocném vzteku. Tehdy už se o syrovém, zhoubném vlivu Dárkinů vědělo, ale královna se v posledních dnech války přesto rozhodla chopit se oné smrtící zbraně a ráda se obětovala za větší vítězství. V následujících měsících královna zanesla Varuse do prvních zemí, které byly později známé jako Ajonie. Moc luku z ní udělala příšeru a jejím posledním činem bylo to, že svým stoupencům rozkázala, aby ji pohřbili zaživa ve studni, kam nemohlo světlo. Hluboko pod jedním horským chrámem nad vesnicí Palas. Tam byl Varus uvězněn, a to přírodní magií Ajonie i pečlivými rituály chrámových strážců. Luk zůstal ukrytý po celá staletí. Neznámý, nedotknutý
a téměř zapomenutý. To se ovšem změnilo, když do prvních zemí vpadla noxijská vojska. 2 lovci šelem, Valmar a světlo jeho srdce, Kai, bojovali s první vlnou u chrámu Palas. Přestože byli nesmírně odvážní a útočníky odrazili, Kai byl smrtelně raněn a žalem zlomený val jej odnesl dovnitř v naději, že ho zapovězená magie studny uzdraví. Jenže v chrámu dlelo pouze zatracení a oba lovce pohltila uvolněná moc Darkina, který v něm přebýval. Samotná hmota jejich těl se rozpletla a opět spojila tak, aby vzniklo nové tělo, jež bylo hodno osvobodit Varuse z jeho vězení. Ze studny se vynořil nadpozemský tvor. Bledý a nelidsky nádherný. Napůl člověk a napůl Darkin. Po více než 1000 letech se Varus znovu zrodil. Lidské a darkinské stránky tohoto nedokonalého tvora se přesto neustále prolínají a občas se některá z nich nakrátko ujme plné vlády. Jen aby ji opět ta druhá zase zatlačila do pozadí. Varus se snaží utišit ty 2 smrtelné duše jednou provždy, aby se mohl krvavě pomstít za zničení jeho rasy. Ovšem Kai a Val se jeho zkázonosnému vlivu vzpírají v naději, že jejich láska přemůže Darkinovu zášť. Nikdo netuší, jak dlouho udrží Varuse na uzdě. Ale pokud by tento sadistický a egoistický zabiják svého nového hostitele beze zbytku ovládl, určitě by se pokusil spojit s ostatními členy svého druhu, aby společně přeměnili Runeterru ve spálenou pustinu. To by byl základní příběh Varuse, kde některé detaily byly vynechány. Naštěstí existuje i Varus Comics, kde se dozvíme vše důležité. Pojďme na to tedy zkráceně mrknout. Valmar a Kai zápasí s nějakou aionskou stvůrou, kterou se jim povede skolit, ale Valmara zraní, z čehož ho ale Kai bez problému zachrání. Oba pak mluví o tom, kdy konečně dorazí do Palasu. Tam žije Kaiova matka, ale taky se tam nachází chrám, kde je uvězněn Varus v jeho luku. Na konci dne přijde večerní chvíle na, řekněme, záležitosti duhové barvy. Druhý den už téměř dorazí do Palasu, přičemž Kai ujišťuje Valmara, že ho jeho matka bude mít ráda. Když už se setkají s Kaiovou rodinou, tak si všichni sednou a všechno je v pohodě. A ještě se pochlubí, co všechno za monstra se jim podařilo ulovit. Když jim ukážou roh Vulkodalka, což je to zvíře, který zabili na začátku, tak je Kaiova matka pošle do nedalekého chrámu. Prý, aby to posilnilo magii toho chrámu. Což dává smysl, protože ten chrám drží Varuse pod kontrolou. Takže posilnění magií určitě potřebuje. A ještě ten večer má Valmar noční můru o Varusovi a jakési studně. Když druhý den ráno dorazí ke chrámu, tak jakási divná kněžka varuje Valmara, že musí Kaje opustit, jinak pozná bolest jako žádnou jinou. Chvíli na to ale uvidí připlouvající noxijské lodě a Kai se celkem bezhlavě proti ním vrhne do boje. Pobije jich tam opravdu hodně, zatímco mu Valmar kryje záda svým lukem a šípy. Noxíci mají ale velkou přesilu a Kai schytá nejeden šíp. Pak už se stane to, co všichni moc dobře známe z jejich cinematiků. Tady nám začíná druhý díl komiksu o Varusovi. Dozvídáme se tu, že ta v úvozovkách symbióza, nebo jak to nazvat, mezi Varusem a oběma lovci funguje tak, že Valmar odevzdal svůj život Varusovi, aby Varus zachránil umírajícího Kaje. Kai Varuse prosí, aby mohl zemřít a že tohle nikdy nechtěl. Ale už je pozdě a znovu zrozenému Darkinovi to takhle více než vyhovuje.
Všichni tři mají ve svojí jedné hlavě dost velký bordel a i sám Varus má problém to zvládnout. Do paláce už se dostanou Noxíci, které všechny Varus bez milosti zmasakruje, bez větší námahy. Zase nastane vnitřní konflikt mezi všemi třemi, což Varus zakončí tím, že není o nic horší než lidi, kteří se tady zrovna masakrovali navzájem. Dokonce se i Varus setká s Kaiovou rodinou a Valmar s Kaiem na chvíli dokážou ovládnout Varuse a mluvit s nimi. Ale Kai, který asi není úplně při smyslech a mluví z něj jen nenávist vůči Noxícům, je chce jít všechny pobít, což je to stejné, co chce Varus. Což zase nahrává Varusovi do karet a odebere se dál bojovat, přičemž se i dozvíme, že už zabil 53 Noxíců. Masakr pokračuje a následuje asi 7 celých stránek komiksu, kde Varus jen vraždí Noxíce jak smyslů zbavenej, přičemž mu do toho pořád kecá Valmar a Kai. Chvílema má Varus problém si udržet svoji kontrolu nad tělem, ale vždycky to trvá jen chvíli. Během toho zabíjení i Varus prohlásí, že chce sjednotit 5 Dárkinů, aby před ním všichni smrtelníci poklekli. Když masakr skončí, tak pravděpodobně Varus oslábl, což dá Valmarovi a Kaiovi prostor vzít si kontrolu nad tělem a jít za Kaiovou rodinou. Ti jsou samozřejmě podezřívaví, ale nakonec jim uvěří. Řeknou jim, že se jim tu bestii vyhnat nepodařilo a že budou všude po světě hledat způsob, jak se Varuse zbavit, čímž se loučí se svojí rodinou a odcházejí. A komiks končí. My víme, že Varus má v plánu po Shurimě hledat zbylé 4 Dárkiny, zatímco Valmar a Kai se budou snažit dělat všechno proto, aby se osvobodili. Největší moc tady ale má samozřejmě Varus, a to, že na chvíli takhle převzali kontrolu, asi bylo spíš způsobené tím, že Varus zrovna pobil hromadu Noxíců a už nebyl úplně při síle. A to je vše z Varus komiksu, který nám ještě detailněji popsal, jak ke všemu došlo. Následuje tedy ještě poslední kratší příběh, kde už se Varus nachází v Shurimě. Varus kráčel podél řeky, jež se vinula pouští. Její voda byla špinavá, ale šlo jí pít. Nové tělo, které si vyrobil, aby třímalo jeho luk, bylo krásné, rychlé a silné. Ovšem mělo slabiny všech živých tvorů. Hladovělo, žíznilo. Před několika dny mu jakýsi hrbatý tvor s vrásčitými pažemi a ptačí tváří řekl, že se nachází v Shurimě. Ale to nemohla být pravda. Shurima, na kterou si Varus pamatoval, byla vyprahlá pustina. To jsem byl uvězněný tak dlouho, přemýšlel. Lidské zvuky, které jeho nová ústa vydávala, mu byly odporné. Zněly tak zvířecky a primitivně, ale aspoň mohl opět mluvit nahlas. Určit, jaký čas vlastně strávil ve svém vězení, nebylo nic snadného. Neměl nejmenší tušení, jakým způsobem měří smrtelníci čas. A ta ptačí žena nepoznala, co je vlastně zač. Vůbec nevěděla, před jakou dobou dárkinská válka proběhla. Moc nechybělo a celý tento svět jsme zničili, řekl. A teď jsme zapomenuti, jak je to vůbec možné. Když uplyne dost času, i ty nejděsivější hrůzy nakonec vyblednou. Ten hlas mu rezonoval lebkou. Nedokázal jej ignorovat. Který z nich to byl? Kai nebo Valmar? Předpokládal, že Val. Ovšem mysli smrtelníků byly tak jednoduché a matné, že nebylo možné od sebe odlišit. Žádná rasa, která dokáže zapomenout na pohled do propasti vlastního vyhubení, si nezaslouží žít, prohlásil Varus.
My nezapomínáme. Tohle byl Valmar, pomyslel si Varus. Z hrůz se stávají mýty, abychom jim dokázali naslouchat a poučit se z nich, aniž bychom zešíleli. Takový názor přišel Varusovi naprosto k smíchu. Věděl, že jemu zkáza vlastního druhu z mysli nikdy nevymizí. Už to chtěl říct nahlas, když tu náhle zpoza ohbí řeky zaslechl jakýsi hluk. Volání, hýkání oslů a údery železa o kámen. Vyrazil kupředu, ponořil se do stínu vyvráceného obelisku a snažil se zjistit, co se to před ním odehrává. Nová řeka odhalila zatopené rozvaliny prastaré budovy, složené z pilířů a soch nejstarších vyzdvižených. Ano, toto byl zdroj oné magie, kterou cítil. Stará magie. Taková, s jejíž pomocí ta královna s ohnivými vlasy zotročila jeho lid. Taková, která jej držela ve vězení pod Ajonskými horami. V ruinách pracovali osmahlí, šlachovití muži. Vykopávali prastaré pohřební komory a svalnatí meskové vyváželi z nitra budovy vykopanou suť. Okolí střežili válečníci ve zbroji z vydělané kůže a s hákovými oštěpy. Varus se zakřenil, vyskočil na obelisk a okamžitě začal natahovat tětivu. Jak se živoucí lučiště ohýbalo, probouzelo se ve zbraní světlo a z čirého vzduchu se zhmotnil přenádherný šíp, tvořený purpurovými blesky. Proč je musíš zabíjet? Tohle byl Kai. Nenáviděl zbytečné umírání. Varusovy ruce se roztřásly, jak se jej Kai snažil přimět sklonit luk. Váš lid zničil můj druh. Procedil skrz zuby Varus a vynaložil veškerou svou vůli ke zpevnění mušky. Žádný další důvod nepotřebuji. Upřel pohled podél šípu sršícího energií. Když v tu chvíli jej zahlédl jakýsi statný holohlavý válečník s rozeklaným plnovousem a výkřikem varoval ostatní. Takže všichni, koho jen zahlédneš, musí zemřít? Varus vydechl a v onom okamžiku mezi nádechy vypustil svůj šíp. Ten prosvištěl vzduchem, proletěl srdcem vousatého válečníka a propálil mu v hrudi čistý průstřel. Muž dopadl na kolena s ústy otevřenými překvapením do kořán. Ostatní vrhli své oštěpy, ovšem Varus už byl v pohybu. Odrazil se od obelisku, vyslal na ně salvu krvavě rudých šípů a v běhu dopadl na zem. Kdosi po něm máchl kopím s hákem. Odskočil kotoulem do strany. V zápětí se postavil a prostřelil útočníkovi hruď dvojicí šarlatových šípů. Rozběhl se skrz rozvaliny, přeskakoval z jednoho balvanu na druhý a svými provazci světla v plné rychlosti s absolutní přesností likvidoval jeden cíl za druhým. Během několika sekund bylo po všem. 16 mrtvých a ani se nezapotil. Pocítil ve svém nitru utrpení Valmara a Kaje a potěšeně se zakřenil. Každá smrt do nich zarývala své tesáky. Oslabovala je a znemožňovala jim protivit se jeho vůli. Muži, vykopávající zničené město, zahodili své nástroje a uprchli směrem k řece. Varus je nechal jít. Nebyli nijak podstatní a zabíjení neozbrojených smrtelníků vždy vyprovokovalo ty dvě duše v jeho nitru k ještě větší vzpouře. Varus vstoupil do rozbořené budovy a přeletěl pohledem dvojici soch, psa a krokodýla, které stály opodál. Uvnitř bylo chladno a tma. Zdi zdobily výrazné bas-reliéfy, vyobrazující mohutné kotouče, z nich se šířily zlaté paprsky do všech koutů úrodné země. Kamenná podlaha byla pokrytá magickým písmem, které bylo staré ještě před ikácijským povstáním. Ochranné pečetě, mocné, ale už zašlé, zabručel Varus,
Když přecházel po dlaždicích s rytinami k místu, kde kdysi stála na stráži socha božího válečníka s hadí hlavou. Nějaká dávná pohroma ji však převrhla a za jejími pískovcovými pozůstatky se nacházela temná komora, do níž nepronikal jediný paprsek světla. Vstoupil do ní. Žár z jeho planoucího srdce odhalovala jen holý, žárem zčernalý kámen, jejíž pradávný oheň místy roztavil do lesklé vrstvy. Varus si povzdychl. Kde pak jsi, sestro? To by tedy byly úplně všechny příběhy okolo Varuse, Valmara a Kaje. Pevně doufám, že to bylo opravdu vše, co potřebujete vědět. V jeho příběhu je naznačeno, že Varus mohl pravděpodobně být uvězněn ve svém luku předchozím avatarem aspektu slunce. A tím aspektem je dnes Leona. Ale dřív to býval někdo neznámý, respektive ta zmiňovaná královna ve zlaté zbroji, jejíž jméno neznáme. A to právě ona luk zapečetila v onom chrámu. A její nástupkyní je dnes Leona. Jelikož je Varus Darkin, tak vás asi nepřekvapí, že má něco okolo 3,5 tisíc let. A momentálně se snaží najít zbylé Darkiny, aby se mohli spojit. Varus nedávno taky dostal pěkný update jeho hlášek, takže si ještě pojďme vysvětlit ty hlášky, které mají něco společné s lórem Runeterry. Rost, perhaps we should warn our siblings about Ionian vessels. Ano, Darkini mají opravdu velké problémy s tím, aby ovládnuli Ioniany, jako třeba Rast. Rost, control yourself. You make the rest of us look foolish, brother. You wish unity for us, sister. Can this be realized in battle? Jak už v tomto videu jednou padlo, tak Darkini se místo toho, aby spolu válčili tak jako v minulosti, spojí. Naafiri, you claimed unity is power. Power within me and against our enemies. Let us see together. Valiva, Zolani, Naafiri, what unique ambitions you have, my sisters. Naafiri ani Zolani by neměly být pokrevními sestrami Varuse. Je to spíše myšleno jako darkinské sourozenectví. Jenom Valiva je opravdovou pokrevní sestrou. Ascended, your sun-born greatness meets a dark demise. Varus býval dříve taky vyzdviženým, takže možná předpokládá, že nynější vyzdvižené čeká stejný osud jako Darkiny. Many stand against us. Must they all die? May they rot where my arrows rain. Jak už jste viděli v příběhu, tak Valmar i Kai nesnáší, když Varus zabíjí lidi. A snaží se mu v tom vždy zabránit. Varus, you were once human. You can be again. I cannot go back. I must be more. I Varus býval kdysi člověk. Pro něho ale už určitě není návratu. What strength do you cling to, sons of Ionia? Each other. To the last breath. Until the end. Always. There is no end in sight. A i když se oba lovci snaží se zachránit, tak pravděpodobně Varus bude tím, kdo je nakonec přemůže. Ale to je jenom můj názor. Varus je tady zkrátka tím dominantnějším, ale u Rasta a Kaina naopak dominuje Kain. Sivir, your bones and blade will turn to dust. Siviřina zbraň je Chalikar, což je zbraň, která byla klíčová k porážce Darkinů. To by mělo být vše ohledně Varuse. Pokud jsme na něco zapomněli, tak nám dejte vědět do komentářů. A nebo prostě napište nějaký random komentář pro algoritmus. Samozřejmě nahoďte like a odběr se zvonečkem, neboť videa jsou náročná a poslední dobou i dost dlouhá. A největší poděkování patří našim Patreonům a členům,
bez kterých by tento kanál nemohl existovat. Děkujeme.